decibelů, já mám 61. A to je lepší? Je to tižší. Ano, to je. Ano, nižší číslo je lepší. Vibrace a drncání, Jeremy má 2,1. A počkej, Hammond má 1,8 a já 1,5. Ale to je úplně jedno, protože teď uděláme můj test. A víte, co je můj test? Kolo na čas na okruhu. Ty myslíš, že nám to s tou Škodovkou nandáš, že jo? Jak tě... Ale budete mít náklad. Jaký? Psa. Tak schválně, bude to King Charles Španěl? Ne. Už jsem je připravil. Jsou to Lenz, irský vlkodav, Millie, dánská doga a Alfie, Bernardín. A teď vám řeknu, jak to uděláme. Jo. Pustí se stopky, vy pak naložíte psa do auta, můžete si na to trochu sklopit zadní sedačku, aby se tam dostal, ano? A pak vyrazíte na okruh a až budete v cíli, čas se zastaví. Tak já si jdu pro toho psa. Ano. Můj test má jedno pravidlo, ano? Nesmíte jet jako idioti, protože jestli potom se ten váš bude tvářit smutně, jste diskvalifikovaní. Smutně? Jestli bude Tak jo, smutný, Lenz, vypadnou jedeme. si. Ale Bernardíni jsou smutný pořád. Pozor! Teď! Už je tam? Aha, tak to asi ne. Ne, sklopit, sklopit! Mně to nejde sklopit úplně, asi budu muset... Lenci, můžeš přešoupat vnitřnosti. Alfy bylo složité. Ty to máš na 3 díly? Jo. Dobrý? Ne, ono je to takový bachraty. Minuta 32 a pes pořád ještě není v autě. Tak hop, hop, Lenci, hop, hop. 2 minuty 9 vteřin. Tak zalez tam. Pojď sem. No tak, čelej. Jo. No, to je trochu divný, připadám si trošku trapně. Ne, počkej. Amatérský kinolog mohl konečně vyjet. Odstartoval jako závodník, viděl jsi to? A jedeme, hodnej. Nějak ti smrdí z pusy, hrozně. Vynikající test. Proč? V Británii je 8 milionů psů. 23% domácností má psa. Auto, kde se nedá vozit pes, je úplně k ničemu. Bože, dobrý, to je dobrý. Hodnej. Tohle je první Alfa Romeo, která má systém DNA. To znamená, že tady je knoflík a na něm je napsáno DNA. To N znamená normál a D dynamický. A tím se auto spevní a zostří se plyn. A řízení taky. A když se to dá na A, to je jako univerzál. Tak potom umí protiproklus poznat, jestli to třeba klouže. Ale ve snaze nenechat se diskvalifikovat, nenaštvat psa, jsem všechno nechal na nastavení úplně normál. 7 minut. No, to je dobrý. 13 vteřin. Náhodou to bylo opravdu bezvadný jezdit s Alfou Romeo po okruhu a mít vedle sebe vlkodava. Vypadá smutně? Ne, neřekl bych. To je nuda. To je nuda, říká si určitě. Mou dánskou dogu to bude možná bavit víc. Tak mi to odstartuj. Teď. Tak pojď, milý. No, hop, hop nahoru, podívej se. Máš tam i misku na vodičku, vidíš? A trochu to teče. Za 11,5 tisíce liber a můžeš mít zadní sedačky vyndavací nebo je sklopit dopředu. Ale já je jenom posunu dopředu, aby měla milý víc místa. No a jedeme. Jak se máš, pejsku, co? Jo. No řekni, líbí se ti tady? A co když dostane na okruhu hlad? Já nevím. Nohu? Hlavu. Tohle ale vlastně není opravdická Škoda. Když se oloupe karoserie, vepředu je to Volkswagen Polo. A vzadu je to Volkswagen Golf. A motor je z Volkswagenu. A je to opravdu skvěle udělané. Promiň. Tak, teď můžu přidat. Na rovince psům rychlost nevadí, mají to rádi. Ale už jede doktor Dolittle tu. A... Ne, netvař se otráveně, netvař se otráveně! Je nadšená, měla světlo, místo, klimatizaci. Poslintala to blahem, protože se jí to líbilo. Třeba jsi to udělal ty. Radši mi řekni čas. 4 minuty 13. Pane bože. O 3 minuty míň než ty. Vyrovná se ale Škoda geniální Toyotě. Tohle je totiž jedno z nejpromyšlenějších malých aut v dějinách. Je to dokonce úplně nejmenší 4sedadlový vůz všech dob a je v něm spousta úplných novinek. Například nádrž je zcela plochá a dlouhá, takže nezabírá místa cestujícím. Motor je umístěný úplně jinak než u ostatních aut s předním náhonem. Diferenciál je před motorem, převodovka nad motorem a to znamená, že kola se mohla posunout hodně dopředu a taky se tím ušetřilo hodně místa. Řekl bych, že pro mě a mého obrovského psa je to ideální povoz. 3, 2, 1, teď. Tak,
Vždyť tam není místo. Sedačky se dají dolů. Nepleť se mi do toho laskavě, kazíš mi čas. Vždyť se tam nedostane. Ale dostane. Nedostane. On neví, jestli tam vlézt nebo se s tím spásit. Víš co, Alfie? Možná, že bys mohl Obejdeme jít takhle. Alfie, Třeba polez. za nima poběží, ale bude ti stačit. Alfie. To ne, tohle nesmíš. Sedni, Alfie, hodnej. Alfie, Jamesův fagor nakonec přece jen vyrazil. nesahej mi na řadící páku. Samozřejmě IQ, to je něco jako malé superauto do města. Kola jsou až v rozích, je nesmírně živé a kufr má stejně velký jako Bugatti Veyron. Děkuji moc krát. Nikdo, snad jen ten, kdo nemá nohy, se dozadu nevejde. Nech mi tu ruku, ano? Krucinál. Pračka v Jamesových rukou jela na velmi pomalý cyklus. Je v Gambonu, jen aby to nepřevrátil. Fagor se 2 psy je v cíli. Ale ne. Tak pojď, jdeme. Ten pes se tváří nešťastně. Vůbec ne. Je celý smutný, jenom Tak se se na něj tváří podívám. normálně. Chceš vědět, jaký jsi měl čas? 6:40. 6:48? Porazil si Alfu Romeo. Tohle bylo to nejzoufalejší představení, co jsem kdy viděl. Kecáš. A můžeš za to ty. Jestli se dívá někdo z ochrany zvířat, pište nám na James May je parchant Top Gear Londýn. Testy skončily a my jsme se